teďka jsi byl jen samá bota, ty dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem tam, tam, tam. Dávej ber, dávej ber, třeba se svítí z kůže. Dávej ber, dávej, one, two, three, a. Sám na život už díl ve frontě stojíš, jsi nabitej, tak co se bojíš? Vem za kliku a vstup a zakřič na něj, ten za dveřma jsem já, jsem já. One, two, three, four. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš, dávej ber, třeba se svítí z kůže, dávej ber, nedělej fory, no tak co máš, co můžeš, dávej ber, třeba se svlíkni z kůže, dávej ber, nedělej fóry, no tak dávej, tak dávej. A teraz po italsky, one, two, three, amore, amore. Dávej ber, po italsky, výborný pianista. Vynikající zpívá. Nebylo to ve scénáři, jsem úplně. A proto je to tak. Dávej ber, dávej co máš, co může, dávej ber. Třeba se svítí z kůže, dávej ber. Nedělej fóry, no tak dávej. To byla, pane, to byla, naprostá pecka. Já si myslím, že Sagwan bude mít 37. debutový album. Já jsem šokovaný, já jsem to vždycky všude zpíval jenom na playback. Co to je? Premiéra světová! Pecka. Sagwan to si poprvé v životě live. To debutové. Debutové. Ne, počkej, já musím vyseknout poklon, to bylo super. No, mě to i bavilo, tyjo, nebudem s tím jezdit. No tak, lebo já si vlastně tak se snažím vytvořit novou kapelu nějakou. No a už teda jsme spolu v kapele. Ne, počkej, mě to úplně jako šokovalo, jsem vůbec nevěděl, co to není. To nebylo ve scénáři, nic, to bylo super. Ale já jsem to viděl, já jsem viděl úplně jako... Jak jsi se rozářil celý? Pohodě, ne, já se tím živím normálně. Počkej, ty, ty byla... Já se tím živím. Dobré, tak... To je dobrý, protože Sagwan teprve teď pochopil, jak je to dobrá písnička. Rozumíš? Po 30 letech. Ne, počkej, já jsem teprve teď pochopil, proč všichni chtějí zpívat naživo. Že to je dobrý, ono to treba vlastně vyzkoušet. Počkej, já jsem ty koncerty jezdil na playback. Neviděl ty blázne. Že jsem dobrý. Ty blázne, ty musíš zpívat, lebo zpíváš výborně. Hele, duo Sagičeky. Ty vado. Duo Sagičeky. To urobíme taký nový seriál. Ty budeš náš manažer a budeme dvojica. A Maroš ja bude... Ja budu váš manažer? Ty budeš šofér autobusu. Ja, dobre, dobre. Aby si postále s nami. Ja budem mi kapelu a Maroš bude kadeřník. Kadeřník. Ja mám dobrý účet. To som ja. Ja som tvoj kadeřník. Ty si, áno, ty si. Ja stále strýham. Ne, fakt mám zážitek, to je super, ďakujem. Ďakujem pekne, nech nás Pán Boh živí a dotuje touto energiou aj ďalej.